Dobré ráno přeji všem divákům, členům DXN, potenciálním členům DXN. Já vás to vítám na další webové přednášce, jako máme každý měsíc, produkty měsíce. Já tady zdravím paní Alenu Havicovou. Dobrý den. Tak, malý výpadek. Ještě jednou zopakuju tady pro Alenu, měl nějaký výpadek. Já jsem všechny vlastně vítala, naše diváky, a říkala jsem, že vlastně jsme u našeho produktu měsíce. Tak vás tady vítám, paní Aleno. Ještě chvilinku, já se nemůžu připojit s kamerou, něco se mi tady stalo, jenom chviličku. Vůbec netuším, co bych měla smáčknout, tady se podívám. Tady ne. Start video, teď by se to mělo... No, už. Ale já se tam nevidím, jako by z nějakého neznámého důvodu, jako nevidím já se... jo, a doufám, že diváci taky. Můžu to zkontrolovat. Já to teda ještě zkusím dát od začátku, co mi to udělá. Mně to něco prostě udělalo, co... Já se na to podívám, jak to vidí diváci. Ano, můžeš mi prosím tě zkusit zapnout kameru, zapnout video, já ho nemůžu sama zapnout. Já tady mám jenom stop video, takže... Ani se mi to nenabízí, že by to někde... Ale koukám se a pokud to potvrdí diváci, tak já tě tam vidím. Já bych potřebovala jako vidět i svoji kameru, ale něco se stalo... Mně tam vyskočilo v angličtině nějaká nabídka, já jsem na něco klikla a mně se to úplně celé jako rozhodilo. Ještě tady, co tady máme. Nechtěla bych... Omlouváme se vám, diváci, my to tady řešíme. Já to možná jako zavřu to. Ještě jednou, ano. Ale tady... už i jeden divák píše, že vás vidí. Takže... Já bych se potřebovala vidět pokud tu kameru. Jo, rozumím. No, tak já to zkusím zavřít a otevřít a přihlásit se ještě jednou. Omlouvám se. Dobře. Tady pustíme dalšího diváka do Zoomu. Možná teď to bude participant stop video. Ježiš, co mi to tady stopí. A teď zkusím to share screen, jo. Kde máme? Se mi zavřela zase. Co se děje? Linečku, já to musím ještě jednou otevřít, mně se to celé zavřelo. Ta prezentace, tak teď dáme zavřít a teď by tady mělo být tady, už jsem tady měla bych dát share screen, zkusím dát a už by to mělo být v pořádku, takže mám to tady. Otevřené a šeruju, jo? Tak. Tak. Teď nevidím nikoho, tak to vůbec netuším. Já se nevidím. Z mojí strany je všechno v pořádku. Asi. Já to zavřu celé, přihlásím se úplně komplet znova. Omlouvám se za malé. Dobře, dobře, tak jo. OK. Zavřít. Tak ještě jednou líp. Ještě chvilku strpení poprosím, diváky. Vlastně, co tato přednáška vám přinese, to za chvilku se dozvíte, jaké produkty vás taky čekají. Tak teď by to mělo být dobrý. Dám share screen a už by to mělo jet. Zase se mi to zavřelo tady, to tomu už fakt nerozumím, co se dneska děje.
Tak a teď teda zavřít, dám to dolů, tomu to dám dolů a teď dám share screen. A proč to není? Já to trošku zkusím odlehčit. Něco s námi vydrží až do konce. Tak můžu vyhrát jablečnou pomazánku fermentovanou. Tak určitě s náma, prosím, vydržte. Přednáška bude velice zajímavá. Tak snad to zvládneme společně. A když tak při nejhorším, můžeme tu prezentaci dát přeze mě, že bych já třeba... Share screen. Proč já šerovala. Proč já to tady nemám, tu moji prezentaci? Mně se nechce tady do tvé místnosti přetáhnout prezentace, takže já to zavřu. Teď ještě jednou ji otevřu, jestli je otevřená. Nálada podzimu, ano, tak je tady. No, když ji... Já zkusím ještě... Když ji zhodím, no... Mě zaráží jedna věc, že ona se mě nenabízí, jako abych ji sdílela. Už je tady. Teď to vypadá na dobré cestě. Nálada podzimu. Jo. Tak myslím si, že jsme se dopracovali k tomu, kam jsme chtěli. Jsme tam. Tak super, skvělý. Omlouvám se za malý technický problém. Pane se, nic se děje. Tak, takže ještě jednou vás vítám, milí diváci, členi DXN i potenciální členi DXN. Vítáme vás tady u další webové přednášky. Každým měsícem jsme vlastně zavedli, že je produkt nebo produkty měsíce. Tento vlastně měsíc je to několik produktů a to vám představí paní Alena Hlavicová, která je executive teď po Diamond. A já teda předávám slovo paní Aleně. A ještě jedno zopakuju pro ty, co jsou tady teďka třeba nově teďka u té přednášky. Na konci této přednášky bude soutěž. A vlastně hlavní výhrou bude jablečně fermentovaná pomazánka, takže určitě s náma vydržte až do konce. Děkuji a předávám slovo. Děkuji. Dobrý den, vítám všechny účastníky dnešní webové prezentace. Ten název je Zhoršená nálada související s příchodem podzimu, ale vlastně ta přednáška by měla obsahovat návrh na řešení, jak si tu náladu vylepšit pomocí přírodních produktů a konkrétně se budeme bavit o třech produktech společnosti DXN. Bude to juice Morinzhi, bude to medicinální houba lví hříba a bude to organický kokosový olej od společnosti DXN. Vezměme to jedno po druhém. Morinzhi, juice Morinzhi, tady budeme mluvit o podpoře psychické a hormonální kondice. Doporučené dávkování je 25 ml dvakrát denně a tento juice toho umí opravdu hodně. Především jsem vytáhla jako takovou nosnou informaci, že je vynikající zdroj serotoninu, hormonu štěstí a melatoninu, spánkového hormonu. A představíme si ho podrobněji. Můžete si ho objednat v menším balení 285 ml nebo větším balení 700 ml. A v podstatě ten džus je výtažek z tropického ovoce noni a z hibisku sudánského neboli rosele džusu. Rosele to je květ ibišku sudánského, který je velmi bohatý mimo jiné na spoustu živin, ale především na vysoké množství vitamínu C. A noni to je vědecký název je Morinda citrifolia, která se vyskytuje v Indii, v Malajzii. Ta její chuť, když jsem si v Malajzii utrhla, je taková planá, taková trpká, jako nezralá hruška, ale její účinky a vlastnosti jsou naprosto úžasné. Tady vidíte, že ten džus obsahuje až 200 biologicky aktivních látek a kdybych chtěla říct takové ty čtyři nejzákladnější funkce, srovnává hormonální systém, zpomaluje stárnutí, zkvalitňuje spánek, omezuje pocit hladu a zlepšuje trávení. Je to výborné přírodní analgetikum na bolest, na zmírnění bolesti a depresí a má velice silné protirakovinné účinky.
Tady vidíte, co všechno obsahuje. Je to opravdu škála minerálů, vitaminů, omega-3 kyselin, základních aminokyselin, flavonoidů, polysacharidů a tak dále. Představíme si džus Morinzhi podrobně. Určitě je zajímavou informací, že o tomto džusu napsala paní doktorka Chvátalová knížku Noni dar z přírody. Ta kniha je velice zajímavá, už ji zřejmě nikde neseženete, protože ten náklad byl rozebrán už před několika lety, ale pokud byste ji opravdu chtěli, tak já ji mám naskenovanou, můžu ji komukoliv poslat. A tady v té knize paní doktorka Chvátalová vypíchla takové ty základní vlastnosti a doložila je výzkumy, vědeckými výzkumy, kdo ten výzkum dělal a ve kterém roce. Vidíte, že je toho tady opravdu hodně. Já to teď nebudu číst, protože bude i nahrávka z této přednášky. Můžete si to potom kdykoliv zastavit a prostudovat. Tady vidíte další výzkumy, které uvedla paní doktorka Chvátalová tady v této knize. Vysvětluje, proč je noni tak účinná. To je hodně důležité. A možná bych řekla tu poslední informaci, pokud ke klasické léčbě alergií, autoimunitních onemocnění, degenerací kloubů a kostí a u vleklých zánětů, kdy je účinnost klasické léčby, dejme tomu 86%, přidal pan doktor Stephen Hall Nonijus, léčebný úspěch byl 100%. Takže se výborně u těchto diagnóz doplňuje s klasickou léčbou. Tady máte dávkování, dospělí dvě polévkové lžíce ráno, což je asi 20-25 ml, děti jedna polévková lžíce ráno, léčebná dávka 4 polévkové lžíce, dítě 2 polévkové lžíce a u dlouhodobých onemocnění se pije trvale. Já bych tady řekla, že já, když jsem unavená hodně nebo mě začíná bolet hlava, tak si to naleju do mokašálku a piju to jako nápoj. Mě už to obrovsky chutná, pokud je to vychlazené z lednice a dělá mi to opravdu velice dobře, bych řekla, na můj organismus, takže nemůžete se předávkovat. Tady v té knize paní doktorka Chvátalová ještě uvedla všechny ty problémy, u kterých je Noni juice, neboli náš DXN Morinzhi juice, úspěšně podáván. Vidíte, že jsou tady téměř všechny diagnózy. A ve části speciální této knihy se zabývá konkrétními kapitolami, tak jak je tady vidíte, ať už jsou to sportovci, nebo hmotnost, nebo roztroušená skleróza, revmatické nemoci, zažívání, vysoký krevní tlak a tak dále. Výzkum prokázal, že pití tohoto džusu může ochránit člověka před vznikem rakoviny ve 40 až 90%. To je opravdu hodně zajímavé. V té knize je uvedeno, že snižuje krevní tlak, vyrovnává poruchu metabolismu tuků, dále udržuje tělo krásné a zdravé zevnitř i zvenčí, zlepšuje sexuální funkce a je výhodné pro sportovce. Pojďme se podívat, co o tomto džusu říká naše ganoterapeutka paní Jane Yao. V roce 2001 bylo noni zařazeno jako jeden z nejúčinnějších alternativních protirakovinných prostředků na 92. konferenci Americké asociace pro výzkum rakoviny, hlavně díky jeho složce, je jich tady několik, ale hlavně složce xeronin. A dnes už se ví, že posiluje endokrinní hormonální systém, vybalancovává hladinu cukru v těle, reguluje spánek, hlad a teplotu, zpomaluje proces stárnutí, má antibakteriální a antiplísňové účinky, je protizánětlivý a je výborný pro alergiky. Dále svým působením předchází ucpání cév, snižuje vysoký tlak, chrání před stavy úzkosti a deprese a chrání a posiluje imunitní systém. Co se týče hormonů, tak jsou tam dvě látky, xeronin a skopoletin, které dokážou zlepšit funkci hormonální regulace a kromě toho, co tu vidíte, se to promítne i do zvýšení odolnosti vůči stresu a zmírnění deprese. Tady vidíte celý endokrinní systém, že mě někdy, když mám veřejné přednášky a mluvím o Noni juice, Morinzhi juice, tak někdo řekne, já ale nemám s hormonálním systémem žádný problém. A představuje si, že se bavíme jenom o pohlavních žlázách.
V tom případě říkám, ale pozor, tady máme součástí endokrinního systému hypotalamus, štítnou žlázu, příštitná stělízka, dále nadledvinky, dále slinivku a teprve potom pohlavní žlázy. Takže nebavíme se jenom o té jedné části, ale o celém endokrinním systému, kdy jedna žláza ovlivňuje i ty ostatní. Jakmile špatně funguje jedna, rozhodí se celý ten endokrinní systém a vznikají problémy. Tady to vidíte. Hypofýza, štítná žláza, slinivka, nadledvinky, celý komplet endokrinní systém. Tady je zajímavý obrázek, jak se Morinzhi účastní opravy nebo udržování kvalitní buněčné membrány, protože vlastně to ten Morinzhi juice dokáže otevřít buněčné kanálky tak, aby mohly v té buněčné membráně, tak, aby mohly ty živiny lépe vstupovat dovnitř do buňky a dělá vlastně tu membránu měkkou a propustnou. To znamená, že ona potom správně funguje na bázi reverzní osmózy. Dále je známo, že Morinzhi pomáhá buňkám lépe zpracovávat neurohormonální signály. A složky Morinzhi pomáhají rozšiřovat a uvolňovat cévy a tímto způsobem předchází k ucpání cév a k hypertenzi, to znamená vysokému krevnímu tlaku. Díky lepší neurohormonální funkci buněk jsou dále potom buňky schopny lépe metabolizovat krevní cukr, takže to už se zase bavíme o cukrovce a tím vlastně preventuje pití tohoto čusu vznik cukrovky. Co se týče spánku, tady to ovoce, ta morinda citrifolia, má antidepresivní vlastnosti, stimuluje serotonin a melatonin, dva velmi důležité hormony, protože ty ovlivňují náladu, emoce a spánek. K serotoninu, hormonu štěstí, se modlí celá psychiatrie, jak říká psychiatr, velmi významný Radkin Honzák. Protože pokud nemáte v rovnováze hladinu melatoninu, může se to projevovat na nespavosti, čili i tady nám může Morinzhi juice hodně pomoci. Mluvila jsem o tom, že díky té lepší neurohormonální funkci se lépe metabolizuje cukr a tím pádem se předchází vzniku cukrovky. No a tohleto ovoce má ještě dále antibakteriální, antiplísňové, protizánětlivé, analgetické a protialergické vlastnosti. Takže například u zánětu kloubu, u zánětu cév, tam všude můžeme začít užívat Morinzhi a budeme příjemně překvapeni. Co se týče volných radikálů, tak Morinzhi dokáže ničit volné radikály, protože obsahuje velké množství antioxidantů a tím snižuje oxidativní stres našich buněk. Samozřejmě se to všechno promítá i do posilování imunitního systému a díky tomu ten imunitní systém potom vlastně lépe reaguje na různé alergeny a zmírňuje se alergie. Morinzhi a rakovina plic, to je hodně zajímavá kapitola. V roce 2001 bylo zjištěno v jedné studii, že džus z morindy citrifolii vykazuje schopnost bojovat s rakovinnými buňkami a bylo zjištěno, že džus zpomalil přeměnu normálních buněk v buňky rakovinné a umožnil další přežití těchto buněk díky jejich imunitního systému. Ten pokus byl udělaný u myší. A pokud by... Já jsem chtěla jet v 6 hodin na výtah do Sokolova. A pokud by někdo potřeboval zdroj, tak tady máte u tohoto článku, u tady této studie. Někdo nám tam do toho mluví. Tak tady máte použité zdroje, opravdu je to seriózní informace, kterou nám poskytla naše ganoterapeutka paní Jane Yao. Kdybychom to celé měli shrnout, tak Morinzhi reguluje hormony, uvolňuje cévy, reguluje krevní tlak, preventuje srdeční choroby,
podporuje funkci slinivky, redukuje krevní cukr, zmírňuje alergie ekzémy, má účinky protirakovinné, zejména u rakoviny žaludku, ledvin a plic, zlepšuje funkce plic, upravuje hladinu cholesterolu, je to silný antioxidant, takže zpomaluje stárnutí, zmírňuje bolest, je to analgetikum přírodní a zvyšuje hladinu endorfínu, hormonu štěstí, takže zmírňuje úzkosti a deprese. Samozřejmě, pokud se bavíme o DXN Morinzhi čusu, tak pro všechny naše výrobky je už pro nás samozřejmostí, že se pěstuje v přirozeném prostředí na plantážích v Kedahu, že roste v půdě bohaté na živiny bez použití pesticidů a jiných škodlivých látek. Plody, se kterých se získává tady ten Morinzhi čus, jsou čerstvé, a nepřidávají se tam žádné další příměsi, ani umělé příchuti, ani barviva, ani konzervanty. Produkt je pasterizován pro zaručení hygieny a bezpečné konzumace a jsou dodržovány velmi přísné výrobní a kontrolní procesy. Na všechny výrobky má společnost DXN certifikát GMP, správná výrobní praxe, což je úplně záruka té top kvality. Pro koho je Morinzhi vhodné? V podstatě pro každého. Těhotné, kojící, děti, mladiství, důchodci, veškeré produktivní věk, veškeré kategorie. Takové doporučení, že nápoj Noni chutná nejlépe chlazený, mám vyzkoušený, když otevřu láhev, dávám ji do ledničky a když si potom naleju do hrničku, když mám pocit, že potřebuju doping, Noni juice nebo Morinzhi juice, tak chlazený mi přijde opravdu velice chutný. Tady máme ještě shrnuté znovu takových 15 základních vlastností Noni juice. Ta škála je opravdu široká, můžete si to potom v klidu, to video, pustit, až bude umístěno na YouTube kanál a pomalonku si to vstřebat. To byl první výrobek. Pojďme na ten druhý. Tady se budeme bavit o podpoře psychické kondice a to je medicinální houba lví hříva, která nám regeneruje nervové buňky, proto byla tato houba zařazena do tohoto tématu. A doporučení je denně 4 až 8 těch slisovaných tabletek. Je to doplněk stravy, který podporuje neurodegenerativní procesy, zmírňuje gastrointestinální problémy, ať už je to zánět žaludku, gastritida, nebo nervový systém problémy, anebo imunitní systém. A pojďme si ho představit podrobněji zase v prezentaci od naší ganoterapeutky paní Jane Yao. Ta nazývá Lion's Mane, to je anglický název, neboli lví hříba, neboli korálovec ježatý, takovou stoupající hvězdou v léčení a podpoře dlouhověkosti. Kromě teda toho Lion's Mane je tady název lví hříva nebo Hericium erinaceus, vědecký název, čínský název opičí hlava, korálovec ježatý. Lví hříva, podobně jako ganoderma, byla podávána ve starověké Číně výhradně čínské královské rodině kvůli její vysoké medicinální hodnotě. No a samozřejmě, protože všechny tyto houby, než se vyvinuly kultivace a pěstování ne ve volné přírodě, ale pěstování za účelem výroby tady těch extraktů, tak ty houby byly velmi vzácné a bylo jich opravdu málo v té volné přírodě, takže se dávali nebo si to vyhradili pro sebe císařské rodiny. V tradiční čínské medicíně je mezi čínskými lékaři používána dlouhodobě pro onemocnění jícnu, žaludku a střev a žaludečních a dvanáctníkových vředů. První klinické studie skutečně zjistily, že beta-glukany ve lví hřívě posilují imunitu. Dále zjistili, to je hodně důležitá informace, že lví hříva je naprosto bezpečná, bez vedlejších účinků a díky tomu se zařadila mezi přírodní léčebné prostředky i u celosvětově nejkomplikovanějších zdravotních problémů. Tady máme ještě další studie, protože neustále se ta lví hříva studuje, je předmětem intenzivního výzkumu. A tady máme dva vědce,
doktor Hirokazu Kawagishi a Mark Tušinský, kteří ve svých studiích zjistili pozitivní účinek na nervy. A pojďme se tedy podívat, jaký konkrétní. Když se budeme chtít bavit o bioaktivních živinách ve lví hřívě, tak jsou to beta-glukany polysacharidy, které mají imunostimulační účinky, stimulují imunitní systém. Oleonolové kyseliny, které ochraňují nervy, jsou protizánětlivé a fungují jako imunomodulátor. Hericinony, erinaciny a terpenoidy, které stimulují růstový nervový faktor. A adenosin, který zlepšuje cirkulaci krve. Tady vidíte krásně zobrazené, kam všude ta lví hřiva dokáže dosáhnout. Je to nervový systém, je to trávicí systém, je to imunitní systém a velmi prospívá cirkulaci krve ve vlásečnicích, na periferiích našeho těla. Ale samozřejmě velice významný a asi nejdůležitější je ten význam tady té lví hřívy pro nervový systém, protože nervové buňky fungují jako kabelová linka vysílající impulzy z mozku a centrálního nervového systému. Tak to je hodně důležité, protože nervový růstový faktor se primárně podílí na regulaci růstu a udržování nervových buněk, ale bohužel s věkem klesá a nelze jej doplnit. Čili je potřeba o tady ten růstový nervový faktor pečovat nějakým jiným způsobem, protože pokud ho v těle máme nedostatek, tak to právě vede ve vyšším věku k rozvoji demence, Alzheimerových choroby, Parkinsonových choroby, roztroušené sklerózy, depresí a úzkosti. Díky látkám, které jsou obsaženy ve lví hřívě, to jsou hericinony a erinaciny, ty právě stimulují ten růstový nervový faktor, produkují ho přímo v mozku a to udržuje dobré zdraví nervů. A ještě bych se zmínila, že naše nervová vlákna jsou obaleny takovým ochranným pouzdrem, které se jmenuje myelin neboli myelinové pouzdro a pokud dojde k jeho poškození, což se například děje u roztroušené sklerózy, tak to právě způsobuje problémy v komunikaci mezi mozkem a zbytkem těla. Způsobuje to necitlivost, mravenčení, o 64% zhoršení, o téměř o 14% zhoršení kognitivních poznávacích funkcí, zvyšuje se deprese o 15%, únava o 40%, svalové napětí, svalová tenze o 17%, slabost o 25%, problémy s chůzí o 49%, problémy v dutině břišní o 5,7%, čili 6%, dysfunkce močového měchýře 11%, zvyšuje se bolest o 20%, problémy se zrakem o 40% a motání hlavy, taková ta, tak no, motání hlavy, asi bychom to přeložili do češtiny o 23%. Toto všechno u roztroušené sklerózy je součástí této diagnózy. A protože lví hříva přebudovává, opravuje a omlazuje myelinové pouzdro, tak, které je poškozeno právě u té roztroušené sklerózy, tak opravuje poranění, která způsobují poruchu nervového systému. Dále se to projeví i v tom, že lví hříva zlepšuje paměť, soustředění, koncentraci a správný přenos informací mezi mozkem a zbytkem těla. A zajímavá informace zachovává fotografickou a zlepšuje krátkodobou paměť. Bylo prokázáno, že houba lví hřiva redukuje pocity podrážděnosti a úzkosti i deprese bez nežádoucích vedlejších účinků, protože antidepresiva ty bohužel vždycky ty vedlejší účinky mají. Lví hříva, pojďme do té druhé oblasti, měli jsme centrální nervový systém, ale ještě se budeme bavit i o gastrointestinálním systému, protože i tam má lví hříva vynikající účinky. Vlastně ten gastrointestinální trakt, to je přední linie obranného systému těla a jakákoliv nesprávná funkce trávicího traktu právě potom vede ke špatné absorpci živin a ke zhoršení imunitních funkcí. Lví hřiva je schopna redukovat zánět při gastritidě,
vyvažuje produkci kyseliny chlorovodíkové, aby nedocházelo k překyselení žaludku, zlepšuje trávení bílkovin v žaludku, opravuje a udržuje slizniční výstelku, to je hodně důležité, a pomáhá eliminovat patogenní bakterie v žaludku, například Helicobacter pylori. Zabraňuje vzniku rakoviny žaludku. Zpevňuje střevní výstelku, to jsem říkala, že je hodně důležité, protože tím pádem brání pronikání toxinů, patogenních mikrobů a nestrávených částic jídla do systému. A samozřejmě ta kvalitní a zdravá střevní výstelka umožňuje efektivní střebání živin do systému. Tady vidíte celiakii dole, propustné střevo, to všechno jsou velice závažné diagnózy, které člověku dokážou hodně znepříjemnit život. Co se týče tlustého střeva, tak jelikož houba lví hřiva zlepšuje funkci nervů, tak zlepšuje peristaltický pohyb tlustého střeva, čímž snižuje zácpu a vznik hemeroidů, a to je nejlepší prevence proti rakovině tlustého střeva a konečníku. Bylo prokázáno, že lví hřiva snižuje zánět v gastrointestinálním traktu spojený se zánětlivými onemocněními, ať už je to dráždivý tračník, nebo Crohnova choroba, anebo kolitida, ulcerózní kolitida. Pojďme na další orgán, na který má lví hřiva blahodárný účinek, a to jsou játra, naše hlavní chemická továrna. Lví hřiva je schopna zlepšit funkce jater, zlepšit jejich samouzdravující schopnost. Víte, že pokud zůstane tuším jenom 10% jater, tak oni se znovu jakoby mají schopnost vytvořit, a tohle to všechno ještě vylepšuje a podporuje právě tady lví hřiva. Zlepšuje tok žluči v játrech a posiluje imunitu před hepatitidou, ať už je to typu B nebo C, a reguluje krevní tuky snížením toho zlého cholesterolu a současně zvýšením toho zdravého cholesterolu, toho hodného, prospěšného. Ještě tu máme slinivku. Lví hřiva zlepšuje funkci slinivky. Studie ukázaly, že může zlepšit citlivost na inzulin, to znamená, že to už se bavíme o cukrovce druhého typu, kdežto funkce slinivky samotná, to je cukrovka prvního typu, ale lví hřiva dokáže významně snižovat vysokou hladinu glukózy v krvi. Zvyšuje hladinu interferonu, zvyšuje aktivitu buněk přirozených zabijáků, které likvidují vznikající rakovinné buňky, a také zvyšuje agresivitu makrofágu a lymfocytů v boji proti infekci. Ještě bych se zmínila, jaký blahodárný vliv má na problémy cév, ať už se budeme bavit o vysokém krevním tlaku, chorobách srdce anebo o diabetes. Vysoký krevní tlak má samozřejmě svoje rizika, může skončit infarktem, mozkovou mrtvicí nebo selháním ledvin. U diabetes ta nebezpečí, ta rizika při dlouhodobém trvání této diagnózy, vznik vysokého krevního tlaku, také mrtvice, infarkt a gangréna, čili odumírání prstů, většinou je to na dolních končetinách. A ještě je to rozmazané vidění u cukrovky, poškození nervů, selhání ledvin, a může to skončit až tím, že člověk, cukrovkář, upadne do komatu. Lví hřiva je schopna zlepšit cirkulace krve ve vlásečnicích. Tím předchází arterioskleróze, má protizánětlivé vlastnosti na podporu kardiovaskulárního zdraví. Tak a máme tady třetí produkt, kokosový olej. Já jsem si hledala tak ještě různé doplňující informace dnes a objevila jsem hodně článků, v jednom byl nazván opravdovým zázrakem přírody. On zlepšuje vstřebávání živin v těle, je bohatý na mastné kyseliny a může se používat jak zevně, tak vnitřně. Při vnitřním použití nám vytváří pevné kosti a zuby, promazává klouby, tlumí nám mastné chutě různé, dodává energii, zlepšuje metabolismus, usnadňuje trávení, a pokud ho užíváme po jídle, tak sklidňuje refluxní kyselinu. Kokosový olej má tajnou ingredienci, jak jsem si vyčetla v jednom článku.
a to je kyselina laurová. 50% kokosového oleje tvoří tady tu vzácně se vyskytující, nebo ta vzácně se vyskytující kyselina laurová. Díky jejím jedinečným zdravotním vlastnostem nám velmi prospívá, protože tělo ji přeměňuje na monolaurin, který má antivirální, antibakteriální, antiparazitární působení a dokáže díky tomu ten monolaurin zničit viry s lipidovým obalem typu HIV vir, herpes, spalničky, chřipkové viry a různé patogenní bakterie a protozoa, čili parazity, střevní lamblie, to je parazit. Je to silný ničitel virů a bakterií a právě kokosový olej obsahuje více kyseliny laurové než kterákoliv jiná přírodní surovina na naší planetě. Další ingredience, která stojí za zmínku, jsou triglyceridy se středním řetězcem. Mezi nasycenými tuky, které tvoří kokosový olej, je jeden velmi zvláštní a druh, a to jsou triglyceridy se středním řetězcem. Anglická zkratka je MCFA. Právě až 62% tuků v kokosovém oleji se skládá z těchto speciálních mastných kyselin a typické pro ně je, že jsou mnohem stravitelnější než ty s dlouhými řetězci a potom ještě to je hodně zajímavé, jdou přímo ze střeva do portální žíly a hned do jater, kde se spalují, takže na rozdíl od jiných tuků se kokosový olej neukládá v těle formou tuků. Tento MCFA, ty triglyceridy se středním řetězcem, obsahuje i lidské mateřské mléko, takže lidé, kteří mají potíže s trávením jiných druhů tuku, tráví právě tady tyto tuky velmi dobře. A pojďme už na ten DXN kokosový olej, který je extra virgin, to znamená extra panenský. Co to znamená? To znamená to, že je lisovaný zastudená z dušin zralých kokosů v biokvalitě a konkrétně to extra panensky znamená, že je nerafinovaný. To je velice důležitá informace, protože běžné oleje jsou rafinované, ale pokud někde vidíte tu vlastnost nebo ten název extra panenský, tak to znamená, že je nerafinovaný. Rafinace je vlastně další úprava čištění olejů, které bohužel probíhá při teplotě 180 stupňů Celsia a tím se samozřejmě mohou zničit dejme tomu i vitamíny, kdežto ten panenský olej, který není rafinovaný, si uchovává všechny vitamíny a antioxidační látky prospěšné pro lidský organismus. Řekneme, které ty vitamíny to jsou. Nejsou do něj u společnosti DXN přidávány žádné konzervační látky ani barviva, je neparfumovaný, nerafinovaný, nedehydrovaný. A pojďme se podívat na ty vitamíny. V kokosovém oleji jsou vitaminy rozpustné v tucích, je to vitamin A, ten prospívá našemu zraku, reprodukci, zdraví kostí, imunitnímu systému a naší pokožce. Vitamin D, ten vlasa se má účinky zpevnění kostí, velmi dobré vstřebávání vápníku a podpora imunitního systému. Vitamin E, podpora imunitního systému a vyplavení toxinů. A vitamin K, který ovlivňuje srážlivost krve a má také blahodárný vliv na zdraví kostí. DXN kokosový olej, pojďme si shrnout takových 10 základních účinků, které opravdu můžete získat, pokud ho budete používat. První, posílení dobrého cholesterolu mírně zvyšuje hladinu dobrého cholesterolu. Druhý účinek, prospěšný pro krevní cukr a cukrovku, snižuje úroveň. To si on musí domluvit, než napadne sníh. Snižuje úroveň obezity v těle a také bojuje proti inzulinové rezistenci, to znamená proti problémům, které často vedou k cukrovce druhého typu. Třetí bod, pomáhá v boji proti Alzheimerově chorobě, to je právě ta složka MCFA, zejména její tvorba ketonu v játrech, která pomáhá napravit mozkové funkce u pacientů s Alzheimerovou chorobou. Čtvrtý účinek, pomáhá zastavit srdeční choroby a vysoký krevní tlak a pomáhá přeměnit špatný cholesterol na dobrý. Pátý účinek, pomáhá pro zdraví nebo ke zdraví jater, chrání před poškozením jater a pomáhá při léčbě infekcí močových cest.
Šestý účinek zvyšuje energii a vytrvalost. Sedmý účinek pomáhá při trávení jídla. Osmý účinek působí jako lék na rány a popáleniny a různé dermatitidy. Devátý účinek působí jako složka působící proti stárnutí díky svým antioxidantům, velkému množství antioxidantů. A desátý bod pomáhá při hubnutí, protože kyselina, navíc jakoby studie ukázala, že kyselina kapronová v kokosovém oleji pomáhá zvýšit výkon štítné žlázy, což snižuje klidový srdeční tep těla a pomáhá při spalování tuku pro zvýšení energie. Tak já bych ještě možná se vrátila k tomu kokosovému oleji. Já, když jsem si to všechno tak studovala a poslouchala jsem přednášku pana doktora Savery v angličtině, tak jsem pochopila, že ten DXN kokosový olej je opravdu výjimečný tím, že je extra panenský, tím, že se nerafinuje a že je vlastně v té biokvalitě a díky tomu má nárok i na tu vyšší cenu. Takže v tomto případě bych doporučovala, nevybírejme si ty kokosové oleje podle ceny jenom ty nejlevnější, protože ty se opravdu vyrábí ze sušených kokosových ořechů, kdy se lisují za vysoké teploty a za vysoké teploty se rafinují. DXN kokosový olej je nerafinovaný, to znamená zastudenalisovaný. Někdo mi tam do toho pořád povídá, zapíná si mikrofon. Tak tím jsem se dostala k závěru, protože hlavní část těch informací jsem získala z přednášek naší genoterapeutky, která jsem si přeložila, taky tímto nadálku opravdu děkuji za výborně zpracovaný materiál. Já ho vždycky ráda doplním i o další informace z jiných zdrojů, aby to pro vás vždycky bylo zajímavé a přineslo vám to nějaké rozšíření těch informací. A já vám tímto děkuji za pozornost. Přeji vám teď i na podzim, kdy toho sluníčka bude ubývat, možná se to projeví i na té náladě, aby vám ta dobrá nálada z léta vydržela a doporučili jsme vám dnes tři produkty, které vám pomohou udržet si tu dobrou náladu. Je to džus Morinzhi, je to medicinální houba lví hříva a je to i kokosový olej. Takže děkuji za pozornost a předávám slovo Diance, aby dokončila tu další část. Děkuji, Aleno, za krásnou přednášku a děkuji divákům, že jste se zapojili tím, že občas jste nám tam do toho mluvili. To je známka toho, že jste tu s námi, což jsem moc ráda. Já jenom na závěr ještě řeknu těm, co tady nás sledují, že kdybyste třeba měli zájem si zkoušet Morinzhi, třeba to ještě neznáte, ale pijete naši kávu, tak teďka probíhá promo akce. Když si zakoupíte linzi 3 v jednom, smetanovou kávu, kodicipsovou kávu, makavita kávu, zika plus, tak tomu dostáváte Morinzhi malé balení zdarma. Můžete se podívat na naše webové stránky nebo nás kontaktovat nebo svého sponzora. To je jenom takový dodatek. A teď už se blížíme k naší soutěži. Pro ty, co se třeba zúčastnili a této přednášky v teďka, nebo se to pustili až teďka, tak výherce vlastně vyhrává tato jábleční fermentovaný džem nebo pomazánku. A vlastně teďka já vám řeknu tu otázku. A vy máte dvě možnosti, buď to odpovědět na Zoomu, tady jste s námi na Zoomu, anebo na Facebooku. Já jdu na to, takže se připravte, ne papír a propisku, ale počítač a komentáře, chat a jdu se ptát. Takže co znamená u DXN kokosového oleje výraz extra panenský? Kdo užívá lví hřivu, má výbornou krátkodobou paměť a ten si to hned vybaví. Já jsem to zdůraznila asi třikrát, co to znamená. Protože je to naprosto zásadní. Jo? To, tím se ten DXN kokosový olej odlišuje od takových těch běžných kokosových olejů. Já to zopakuju ještě jednou. Co znamená u DXN kokosového oleje výraz extra panenský? Mhm. Ono je to i například u olivového oleje se to vyskytuje, takže člověk, který si vybírá extra panenské oleje, tak ví, co je to. Ví, co je to, jako jak na to odpovědět. Vidím už první odpověď, a je to na Facebooku. Mm-hmm. A jenom tam prozradím, že jste blízko, ale není to odpověď.
Tam píšete nefermentovaný. No tak to ne, o tom jste vůbec ne. Oleje se nefermentují, to je úplně vedle. Můžete vyhát fermentovanou pomazánku, ale odpověď je, takže začíná to podobně, ale kutí to jiné. Ano. To, co se tam toho nedělá, je právě jiné, ten výraz. Tak to slovo je podobné. Ne, začíná to tak, začátek je podobně, ale končí to jinak. Tak zkuste to ještě to nezdávejte. Co tady na Zoomu? Vidím, že tady mám taky pár lidí. Já jsem o tom mluvila, že tam bohužel je těch 180 stupňů Celsia, to, co se dělá u těch jiných olejů, a že to tady není. A ten proces se nějak jmenuje. A to právě u toho DXN kokosového oleje se nedělá. Tady tento technologický proces, který probíhá při 180 stupních Celsia. Jenom si vzpomenout na ten výraz. Jo, tady vlastně píše jeden na Zoomu, že extra parenský je za nízké teploty a nekonzervovaný. No úplně to není ono. Jakoby, úplně to není ono, no. Proces se jmenuje jedním slovem, který je velice často používané a typické je pro něho, že je to úprava čištěný při 180 stupních Celsia. Tak nějak se blížíte snad už. Zkuste, já se jdu ještě podívat na Facebook, jak to vypadá. Jsi tady to někdo uhodl? Pošlíte dál. Fermentace je tady po druhé. Ne, fermentace to je úplně něco jiného. Právě tady toto slovo se často používá i ve vztahu k ropě, což je úplně sice někde jinde, ale i tam probíhá tento proces a pokud jako víte, jakým způsobem se zpracovává ropa, tak to je to slovo. Pravdu to tam bylo zdůrazněná přednášce. Já jsem to řekla asi třikrát. Pořád do kolečka jsem říkala, že toto se právě u toho DXN kokosového oleje nedělá. Protože při té vysoké teplotě 180 stupňů se potom ničí ty vitaminy a ty různé živiny v tom oleji. Tak to vypadá, že dnes jsem vybrala těžkou otázku. Ale to je dobře. Aspoň. Že si to zapamatují účastníci. Aspoň si budu muset to přednášku pustit ještě jednou. Vypadá to, že se to nikomu asi nepovede, že? Ještě chvíličku počkáme a když tak dáme šanci příští měsíc. Jo, jo. No super. Ano, máme to tu. Listovaný za studena. Ano, super. Máme tady listovaný za studena a ten proces se jmenuje rafinace. Takhle se většina běžných olejů po získání upravuje při té teplotě 180 stupňů. Rafinace. Jo, super, gratulujeme. Paní takže Vlastě. Kdo to byl? Paní Vasta Bělončíková, takže gratulace. Vlastičce, ano, Šikulka. A pro ty, co to neuhodli tentokrát, tak nezoufejte, příští měsíc vás čeká další přednáška produktu a tam určitě bude další soutěž. Takže se na vás těšíme, děkuji Aleno za krásnou přednášku, děkuji divákům, že s náma na začátku vydrželi s naším technickým problémem a přeju vám krásný zbytek vlastně dne. Naschranou. Já přeju psychickou pohodu i díky tady těm produktům DXN. Opatrujte se, naschledanou.